No. Zdravím vás, milí diváci. Jsem Jeff Corwin, ale určitě mě všichni znáte, že? Víte, nacházíme se v Jižní Americe a hledáme dávného tvora, gigantického mravence Ikaragua. Ale nevyslouchejte to nahlas. Je to totiž nesmírně nebezpečný. I stromy mají uši. Vydáme se na cestu. To není ono. Přátelé, pozor. Toto je unikát. Podívejte se na tuto jihoamerickou budovici. Pojďte se podívat. Pojďte. Dívejte se. Ikaragua vyhledává tyto stromy, protože jejich kůra se snadno odlupává. Vidíte? Podívejte se. Vidíte to světlé místo? Tak tady se skrývá vláha, kterou si Ikaragua krmí. Vypadá to, že tady byl. Podle mě jdeme dobrou stopu. Takže budeme pokračovat a necháme tento strom dalším ravec. Pojďte. Podívejte. Pojďte rychle, pojďte se. Podívejte na tu odlocetou kůru. Vidíte to? Nejméně 8 cm v průměru. Bože, ten musel být obrovský. Troufám si říct 60-70 cm. No, na to, že největší Ikaragua měl 80, myslím, že to byl pěkný kousek. Jdeme dál. Ne. To musí být odloupnutá kůra z toho stromu. No, to musel být opravdu labužník. Podívejte, ta vláha je ještě mokrá. Podívejte, tři obrovské nevyvinuté kokony. Tak takhle zblízka jsem je ještě v životě neviděl, podívejte. Tohle je nejšťastnější okamžik mého života. Typuji, že budou tak 8 až 10 dní staré. Podle barvy a tvrdosti zbývají jen 2 dny do vylíhnutí, což znamená, že rodiče nebudou daleko. Myslím, že jsme blízko. Velice blízko. Našel jsem si skvělé místo na pozorování. Čekám na Ikaragu. Myslím, že mám perfektní maskování a skvělý ukryt. Ke všemu mám krásný výhled na vejce, na kokony. Budeme čekat. Podívu. Zdá se, že nemá náladu. Nepřichází. Vyzkoušíme jinou metodu. Budu předstírat, že jsem kokon Ikaragua. Matka přijde, splete si mě a já budu nejblíž velkému mravenci, kdo kdy byl. Budu čekat a čekat. Mohl bych zkusit pištět jako jejich dítě, když se právě vylíhne. Mohl by si toho všimnout. Jsem tu už asi pěkně dlouho, co? Zdá se, že Ikaragua nepřišel. Nezoufejte, přátelé. Nezoufejte. To zdaleka není konec naší cesty. Budeme hledat, dokud ho nenajdeme. Něco mě svědí. Nevím, co to... O bože, mravenci! Mravenci, ne! Ne, dělám si srandu. Drazí přátelé, doufám, že na pořad Jeffa Corwina nezanevřete kvůli tomu, že jsem nenašel bajného Ikaragua. Každý den není posvícení a nevede se všechno, jak chcete, ale mám dobrou zprávu. Našel jsem si krásnou přítelkyni. Podívejte, jak je roztomilá. Snaží se prchnout, ale věřím, že spolu prožijeme krásné chvíle. Co myslíš? Jo! I to se hodně občas stává. Jeff Corwin se loučí a těší se na náš další společný pořad. Mějte se.